tak dnešní utkání je hrozně těžký, těžký terén. Moc to nešlo kombinačně po zemi, prostě trhalo se za ten trávník, ale i tak prostě já konkrétně jsem měl 200% šance, který jsem měl proměnit a bohužel jsme ztratili 3 body. No. Chtěl jsem teda prostě po zemi tyči levou. První myšlenka byla, že udělám kličku, ale na tom terénu jsem si to prostě nakonec rozmyslel a chtěl jsem to levou dát tyči a palec mi to prostě nohou vyškrápnul. Ta druhá vlastně prodloužený dlouhý nákup od Sňozy, prodloužený balon, ten nevím, jestli Jirka Ptáček nebo Kačer to prodlužovali a já jsem vlastně si to jedním zpracoval do vápna a tam vlastně palec vyběh a taky to mělo být gól, no, ale hlavně ta první šance. Z pohledu toho výsledku si myslím, že můžeme být spokojení. Asi bod s Karviným jsme brali ten průběh, samozřejmě nám to trošku nahrává na to, že jsme měli vyhrát. Přestože to utkání bylo v poli vyrovnaný, takový bojovný, neurovnaný, tak my jsme měli 3 nebo 4 brankové příležitosti. Neproměnili jsme a to v takových utkáních si myslím, že to jsou klíčové momenty. Kdyby jsme zvládli, tak to utkání jsme vyhráli, nezvládli, proto si myslím, že tady mi zase zasloužili. To je malinko jiný soupeř, myslím, že i ten způsob hry nebo vůbec to utkání bude mít jiný raz. Mužstvo jsme méně technickější, víc fotbalovější, dneska to bylo víc takový bojovný o soubojích, takže soupeř nás čeká těžký, ale trošku z jiného rangu.